Ahoj, já vás vítám u nového videa a v dnešním videu jsem tady s Foxy, která ještě nebude slyšet, protože ještě nemá mikrofon, ale já s ní budu volat, takže se jí budu na něco různě ptát, takže se nebojte, že si mluvím třeba sama se sebou nebo tak. No a v dnešním videu budeme hrát Bed Wars a pokusíme se koupit co nejvíc vajíček Matild, co to půjde, takže třeba 10 a pak prostě to bude úplně armáda Matild, s kterou budeme vlastně budou nám pomáhat k tomu, aby jsme vyhráli. No a to je asi všechno a my se teda připojíme na hru a ozvu se vám později. Tak jsem se připojila na hru, musíme rychle zvolit nějaký tým. Tak začala nám hra. Půjdeme na Pink, tam je Steve a Steve. Jsou tam dva Stevey, ty bychom mohli vypnout. Půjdeme na ty Pink, na Pink, aby jsme měli dvakrát tolik Ironů. Jo, dobrý, super, stavíš. Obestavím postel, OK. Sice nevím, kde je, ale obestavím postel. Tak to je dobrý, tak je vypně. Mají meče? Asi dobře, jo, nice. Mám ti jít pomoct? Čekej, aby jsme nakonec neto. Jo, obestavila jsem mi základně, ale on má meč, ale já jsem mrtvá. Musíš rychle, on má málo. Musíme společně. Pojď, schodíme ho. Nice. Vypli jsme ho. Já mám růžový armor. On vypadl z toho hráče. Tak jsem si ho vzala. Nebo on tam prostě ležel, já nevím, co se stalo. Ne, já mám iron na chestplate. Tohle to by se mohlo povíst. Jeden a už mám chestplate. Už jsem si ho koupila. Já mám jednu Matildu, když tak potom. Už. Koupíš čestku, nebo čestka stojí iron, nebo co stojí čestka? Tak díky. Dáš do čestky bronzy? Dáš ještě do čestky nějaký bronzy, protože já mám 46 a nemám na Matildu. OK. Tak já mám Matildu další, takže ji sem dám. Já teď trošku zůstanu u těch pinků, aby jsme měli jako to. Sbírej bronzy. Tak já už mám nejlepší věci za irony. Tak. Už budeme mít 5 Matild, tak jsme na půl cesty. Tak. Lucky Block jsem si koupila. Mám Sword level 1, nic moc. Ale už nemusíš víc obestavovat postel, už máme obestavěnou až moc. Jeda. Já si koupím krumpáč, jeden, aspoň jeden. Tady to zničím. Já si tady vezmu. Máš nejlepší věci za irony? A co ti chybí? Tak já ti koupím ten nejlepší chestplate, jo? Tady máš nejlepší chestplate na... Hop, je za tebou. Nebo ty ho si vezmeš. Ještě 3 Matildy. Kupuj Matildy. Už bude potřebovat jenom 2 Matildy. Už to bude. Už se blížíme k finále. Foxy už se staví na střed, aby jsme měli lepší věci. Tady dám Matildu. Je dobrý, já se lekla, že tady skočil nějaký hráč. Už se blížíme do velkého finále. Podle mě útočí buď červený na fialový, anebo naopak. Protože se zabije. Někdo zabil někoho. Velmi dobré vysvětlení. No, to je právě dobrý. Kdybychom to vyhráli bez těch Matild, prostě oni by se zabili, já bych se nezlobila, jako. Také vypustíme jako balónky. Výborně. Dělej, musíme na ostrov. Na náš ostrov. Já si vezmu všechny Matildy k sobě a půjdeme na ně.
Já mám 9 matild. 10 budu mít. Pojď prosím rychle na ostrov. Byli purple. Purple jsou... Už jdeš? Kolik máš goldů? 10 goldů? Jo, dáš mi 5 goldů na meč? Já koupím lucky block. Špehujete. Rychle postavím lucky block a co mi padl? Chest plate level 2, výborně. To je velmi, velmi, velmi dobrý to. Jo, dobrý. Dej pět, prosím. Kolik máš goldů? Počkej, kolik máš goldů? Jo, tak mi prosím dej 5. Tak jo, to se vyplatí. Já mám nejlepší meč. Ne, to stačí mi ten jedničkovej. Tak, a pojď, jdeme na ně. Dík. Oni už jdou na nás. Pojď, oni už jdou na nás. Ale nemá luk. Kašlem na ně, jdem, pojď, prokopeme cestu a jdem. Nekupuj si, pojď, jdeme. Jdeme na ně. Nevím, já běžím k ním, abych zničila postel. A jdou za mnou. Tak jdeme sem. Oni nemají cestu ke středu, oni to mají přes modrý. Rychle jdeme, to dáme, to musíme dát rychle. Tajná akce. To nevadí. Mám Matildy, 10. Zničíme jim to rychle, musíme, pojď. Zničíme. Nice. Tak a teď? Teď jim jdeme naproti. Matildy, útok Matild. Já přes ty Matildy nic nevidím, to je to. Yes! A teď jdeme na ty druhý, Matildy, útok Matild! Oni už vybouchnou, sakra, ale jako dobrý, on nemá nůžky. Pojď, jdeme na něj! Počkej, on se staví, no, tak to... už jde, Foxy! Yes! GG! Nice, vyhráli jsme hru! Díky Matildám, určitě to bylo díky Matildám. A wow. Tak to nám asi pomohly ty Matildy. Jako ale jo, byl zmatek, já bych nevěděl nic, prostě všude Matildy, nikde jinde. Takže myslím si, že pro tohle video by to mohlo být všechno. Myslím si, že se povedlo úplně nejvíc, jak se mohlo, že jsme vyhráli hru. A počkej mě, Foxy teda. A to bylo teda, myslím si, že povedený video. Poprvé se snad povedlo, v těch předchozích dvou jsem tu hru nevyhrála, ale v téhle hře jsem tu hru vyhrála, takže nejlepší, Foxy je taky dobrá hráčka v Minecraftu, takže i díky ní jsme vyhráli, takže díky Foxy. A jo, tohle by mohlo být pro tohle video vše, díky moc za zhlédnutí, nezapomeňte dát like, odběr a čau.